Kubo, když prohráme losování, bereme stranu, jo? Nebo vyhrajeme, tak. Ale mu maj! Pánové, mají voní do lajně, vybíhám! A vybíhám! Celá vybíhá! Celá! Pravině! Vybíhám! Zep, tady do kraje Štěpánko! Například! Hned! Štěpánko, sem! Například, tady máš svýho! Čekni se k ním, čekni se k ním! Dojí! Máme my! Ej, on si to jde, ne? Hej! Znova! Znova do roviny! Do roviny, do roviny! Ukažte si každej svýho! Ukázat každej svýho! Ukažte si, Štěpánko, ukaž si! Vybíhá proti němu! Tak! Nečekal, že mi doběhne do ruky! Vybíhá proti němu! A už běžíme, už běžíme! Máme my, Černáma, do hloubky, Lišáku, do hloubky! Hluboko! Tedy, hloubka! Máme my! Hluboko! A znovu vybíháme, jo, každý svý a vybíháme, nečekáme na ně.
Lidi, a teď mi něco přijde! A už běžíme, už běžíme! Ale nás! Ale nebo, nebo! Vracej, vybíhám, vybíhám! Vracej! Máš ho chvíli! Prohej! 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 Pozor, pozor! Ale vybíháme hned, hned, hned! Allez, couille encore, allez, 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 les verts, c'est bien, allez! Mec! Cherna, dans l'autre, il est allé! Dans l'autre, il est allé! Allez, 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 allez! Bah si t'es fort, si t'es fort dans un numéro, tu peux pas écouter un ballon. T'es fort au monde. Hey Quentin! Oh! Allez Quentin! Regarde ce terrain! Regarde, regarde! Avec lui, avec lui, avec lui! C'est bien, c'est bien! Oh là là! Un Allez, Rovně, rovně! Já jsem se mrdlo! Sem, doprava, doprava! Sem! To prkvačič! Rovně! Hraj, hraj, Kubo, hraj, hraj, hraj! Pánové, hrajte, hrajte! Laissons l'air de jeu pour les acteurs du jeu, tous les parents, vers les barrières, l'air de jeu pour les joueurs, les éducateurs, l'organisation, les armes. Merci. Kluci, do lajny, podle rozhodčího. A vybíhám, zase vybíhám, jo? Lajna, lajna. Pánové, vybíhám, vybíhám. Hrajou. A ne, hraj. Tady, tady jdou, tady jdou. Vyčistě, vyčistě. Pokolo, dobře, pokolo. Pokolo. Tamto strana, tamto strana. Hraj, hraj, vybíhej, vybíhej. Non plus un est attendu sur le terrain. Musculaire du Suisse.
Černá má balón. Ale nebo zale, ale. Kubo. Kubo. Derrière, derrière.